Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou dítíni 3 a na řadě je třetí cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Přečti sloupce. Takže toto cvičení je obdobné jako dvě předchozí. Tam jsme se zabývali dvojicemi slov. Zdy, dí, ty, tí. A nyní je na řadě... ny. Ní. Takže jako v těch předchozích cvičení, nejdříve nácvik pomocí tohoto interaktivního cvičení. Takže začínáme slovy se slabikou ny. Čteme všichni nahlas. Sny, dny, líní, lupeny, Kořeny smutný ceny rovný A nyní se už to bude střídat. Takže tady je tvrdé i čteme sny ale tady to změkčíme. Sní. Dny. Dní. Líní. Líní. Lupeny. Lupeń Hony oni Korzeny korzeni Smutni. Zdjęcia ceny cenik równi równi A nyní už dám rychlost 3, a slova sní budete číst samostatně. Já budu jenom opakovat: sní, dní, líní, lupení, honí, koření, smutní, ceník, rovník. Tak, výborně. A nyní po společném čtení je na řadě vaše samostatné čtení. Jenom připomínám tři možnosti čtení sloupců. Pouze tvrdá i, nebo pouze sloupce s ní. No a samozřejmě to základní zadání. Čtete sloupce ti s dvojicemi slov. Tak prosím, přerušte video, samozřejmě, že se ještě vrátíte a ještě jednou to přečteme. Výborně, máte přečteno. Já si to tady, to, co jsem tady načmáral, vygumuju, abychom se v tom vyznali. No a jdeme číst, a podobně jako v předchozích dvou cvičeních, sloupce ne, ale vememe to pořádku. Tak jdeme na to. Sny, sní. Lupeny, lupení smutný, smutný. Druhý řádek. Dny, dní. Hony, honí. Ceny, ceník. A poslední řádek. Líný, líní. Kořeny, koření. Rovný, rovník. Slova procvičená, aspoň jejich čtení, no a nebylo by špatné se pobavit o jejich významu, ale to už nechám na vás. Ať se vám daří.